Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. Všude možně po světě jsou volby předčasné volby, mimořádné volby, volby do všeho možného, etc., etc. Člověk si pomalu říká, proč vlastně ty volby jsou, když je všeobecně známo, že kdyby volby mohly něco změnit, tak už by je zakázali. Ale budiš. Bulharsko tak nějak v komentářích opomíjíme a tak to dnes napravíme a povíme si něco o tamních mimořádných volbách. Mám před sebou Newsfront. Předčasné volby v Bulharsku. Vládnoucí protiruská koalice ztrácí podporu veřejnosti. Výsledky předčasných voleb v Bulharsku z 9. června ukázaly rekordně nízkou volební účast a protiruský postoj vládnoucí koalice ztratil podporu veřejnosti. Předčasné parlamentní volby v Bulharsku se konaly současně s volbami do Evropského parlamentu, což mělo podpořit volební účast, ale k urnám přišlo jen. Asi 32 občanů. Podle údajů zveřejněných na internetových stránkách zvítězila koalice Stan občané za evropský rozvoj Bulharska a Strana demokratických sil se ziskem 23,54 hlasů. Blok stran pokračují ve změně a koalice demokratické Bulharsko, který se ve volbách umístil na druhém místě, získal pouze 14,66% hlasů, zatímco hnutí za práva a svobody podpořilo 14,44% občanů a následovala strana obroda s 13,98% hlasů. Bulharská socialistická strana se 7,01%, a strana Existuje takový národ, která získala 6,04 Výsledky voleb ukázaly ztrátu asi 100 000 hlasů pro vládnoucí koalici ve srovnání s rokem 2023, přičemž volební účast byla nižší o 400 000 voličů, uvedla Boriana Dimitrova, sociologická agentury Alfa Research. Skutečnost, že ani volby do Evropského parlamentu nepřispěly k očekávanému zvýšení volební účasti, ukazuje na nespokojenost obyvatel se současnou vládou. Podle sociologických průzkumů různých agentur je s její prací spokojeno pouze 7 až 15 občanů. Bulharská skepse souvisí také s růstem cen energií a dalšího zboží pod vlivem západních sankcí. Kritici připisují velkou část zklamání z vlády prakticky nulové konkurenci na politické scéně. O politické krizi v zemi svědčí skutečnost, že v letech 21 až 24 se konalo devět voleb. Jednou se lidé zúčastnili prezidentských voleb, poté komunálních, evropských, řádných až k pěti předčasným parlamentním volbám. To pravděpodobně také podkopalo důvěru občanů v efektivitu procesu a ve změnu. Krizi také prohloubil návrat oligarchy Deliana Pévského do politiky. Jeho strana DPS, na kterou se vztahují sankce USA, získala 14,4 hlasů, což jí umožnilo fakticky bojovat o druhé místo ve volbách. Bojko Borisov, který byl premiérem v letech 2009 až 2021 a nyní vede Gerb, se chystá sestavit vládu s Pévským pravděpodobně proto, aby získal podporu turecké menšiny, která podpořila DPS. Situace v zemi se zhoršila od loňského roku, kdy bulharská vláda začala znevažovat zásluhy Sovětského svazu a Ruska a získání svobody a nezávislosti Bulharska. V prosinci například začala demontáž pomníku sovětské armády v Sofii. Sovětský voják přišel o ruku držící samopal Špagin, který byl považován za jeden ze symbolů boje proti fašismu. Demontovány byly také bronzové sochy představující sovětskou osvobozenskou armádu údajně kvůli závažným konstrukčním vadám, které představují nebezpečí pro ostatní. Kritici spojují politické iniciativy Bulharska s nedostatkem národní suverenity a vlivem mocných západních spojenců. Jak však poznamenal Kostadinov, následování pokynů NATO a Bruselu je v rozporu s národními zájmy Bulharska a fakticky ho zatahuje do nechtěné eskalace. Důkazem toho je mlčení úřadů k výstavbě největší evropské vojenské základny NATO Mihail Kogerniceanu v sousedním Rumunsku. To by mohlo vést ke zhoršení vztahu s Ruskem, přátelství, které na vládní politice mnoho Bulharů podporuje. Události ve Varně, stejně jako zneuctění pomníku sovětské armády v Sofii, byly v Moskvě považovány za akt vandalismu. 4. března byl ve Varmě znesvěcen pomník ruského diplomata Nikolaje Ignatěva, který před 145 lety podepsal San Stefanskou smlouvu, přinesl Bulharům svobodu a vrátil Bulharsko na politickou mapu světa po 500 letech osmanské podoby. Vandalové pomník potřísnili bílou barvou. Demontáž pomníku Aljoši v Plovdivu a prohlášení bulharského ministra obrany Todora Tagareva, že je třeba z učebnic odstranit fakta, která by mohla vyvolat vděčnost vůči Rusku, svědčí o záměrné vládní politice, jejímž cílem je vymazat z myslí Bulharů pozitivní obraz Ruska. Evropské unii tradičně důvěřuje 54 Bulharů, zatímco politici mají podporu pouze 18 obyvatel země. Navzdory souběžnému konání dvou voleb do EU a předčasných parlamentních voleb, účast ve volebních místnostech již 15 let láme antirekordy a klesla na polovinu. Pro politiky bylo ranou, že účast ve volbách do Evropského parlamentu přesáhla účast ve volbách v samotném Bulharsku. Na rozdíl od evropských zemí, kde se navzdory nízké volební účasti a politické roztříštěnosti dokáží evropští lídři dohodnout a řídit zemi, se tím bulhaři pochlubit nemohou. Konzolidace moci a bohatství v rukou bulharské elity vedla k monopolu na moc v zemi. Bojko Borisov, vůdce vítězné strany GERB, je místními médii považován za zosobnění bulharské korupce. V roce 2022 se ho po protikorupčních protestech pokusili svrhnout Kiril Petkov, šéf strany Udešme změnu, ale brzy začal spolupracovat s BSP a GERB. Po Petkovově rezignaci byla strana nucena uzavřít koalici v úvozovkách s demokratickým Bulharskem, přičemž výnos takového spojenectví klesl o dalších 10%. Gerb také likviduje politické soupeře obviněními z vazeb na Rusko, odklonu od evropského kurzu, který Bulhaři podporují, ale také z tradiční persekuce. Vliv západu však neměl vždy pozitivní dopad na blahobyt Bulharska. Pozorhodným příkladem je požadavek opozice na opatrnější přístup k politice USA a rozšiřování vlivu NATO na evropském kontinentu. Konstantin Konstadinov, vůdce strany Obroda, označil NATO za agresivní blok a připomněl, že Bulharsko vstoupilo do aliance před 20 lety, přičemž bulharský národ nezapomněl na bombardování sousední Jugoslávie před 25 lety. Naše propaganda nám i nyní vysvětluje, že je to jediný formát, který zaručuje národní bezpečnost. Pravdou je, že Bulharsko nikdy nebylo ve větším nebezpečí než nyní a to právě kvůli svému členství v NATO. Kostadinov označil vystoupení země z NATO za jediný způsob, jak ochránit Bulharsko před rostoucí hrozbou zatažení aliance a tedy i Bulharska do vojenského konfliktu, který od začátku války na Ukrajině v únoru 2022 vstoupil do aktivní fáze. Připomněl také, že od vstupu do aliance byl bulharský vojensko-průmyslový komplex zničen a počet ozbrojených sil se snížil. Další obětí Američanů, další zničenou zemí bude Bulharsko, pokud se nebudeme bránit a neřekneme Američanům ne. Pokus vyburcovat obyvatelstvo proti Moskvě a nasměrovat ho k přátelství s NATO a EU by však mohlo Bulharsko zavléct do další krize, což je pro zemi otřesenou sérií politických otřesů sotva nutné. A teď se pomocí portálu Vzglěd RU přesuneme do Lotyšska. Po rozpadu Sovětského svazu se Lotyšsko dostalo do křivky smrti. Masové zavírání škol a školek se stalo dalším znakem demografické katastrofy, která v Lotyšsku probíhá od roku 1991. Jaké jsou hlavní příčiny rychlého úbytku obyvatelstva v této postsovětské republice a jaké další důsledky to bude mít pro zemi ve velmi blízké budoucnosti? Lotyšské ministerstvo školství oznámilo, že do začátku příštího školního roku se v zemi plánuje likvidace nebo reorganizace, to je součení s jinými, 54 škol a školek. Konkrétně bude zlikvidováno 6 vzdělávacích institucí v Kraslavském kraji, 5 v Rize, po třech v Daugalpilském, Balvanském a Kulginském kraji. Dvě zařízení budou uzavřena v regionech Saldus – a i z O reorganizaci nebo uzavření vzdělávacích institucí rozhodují místní samozprávy v místě jejich sídla a přijímají je na základě počtu dětí, které jsou připraveny tyto školy a školky navštěvovat. Nyní se regionální samozprávy dostávají do naprostého rozkladu a nezletilých dětí je stále méně. Současná vlna zavírání vzdělávacích institucí v Lotyšsku není první. Podle statistik přišla republika po odchodu ze Sovětského svazu o více než 400 škol a tato křivka smrti pokračuje i nyní. Statistici spočítali, že na jednu svatbu připadá sedm mrtvých. Počet zemřelých je dvakrát vyšší než počet nově narozených občanů Lotyšské republiky. Od roku 1990 přišlo Lotyšsko podle oficiálních údajů o 785 132 lidí, což je 30,43%. Místní města ztratila v průběhu let 533 118 obyvatel, přičemž lvý podíl na ztrátách připadá na největší z nich Riga, Daugalpils, Liepava, Jeglava, Valmiera, Rezekne, Ventspils a Jekabpils. 479 639 osob. K 1. dubnu 2024 žilo v Lotyšsku 1 863 000 lidí. Poslankyně Ryžské městské rady i na diary, členka opoziční strany Ruský svaz Lotyšska uvádí deprimující čísla. Před rokem zde žilo o 22,5 tisíce obyvatel víc než nyní. To je přibližný počet obyvatel města Valmiera, o které Lotyšsko za rok přišlo. Stejné ukazatele poklesu počtu obyvatel se ukazují již několik let až do roku 2022. Poté došlo k určitému nárůstu díky uprchlíkům z Ukrajiny, ale nyní opět dochází k poklesu. Ani uprchlíci nechtějí zůstat v Lotyšsku. Odchází také mnoho Lotyšů v produktivním věku. Obyvatelstvo stárne, bude stále obtížnější vypálce důchody. Lotyšsko patří mezi země EU s nejvyšší mírou vnějších příčin úmrtí, nejčastěji v důsledku sebevražd. V roce 2022, údaje za rok 2023 zatím nejsou k dispozici, bylo v tomto státě zaznamenáno 240 případů sebevražd. V 51% těch případů zemřelí trpěli závislostí na alkoholu. Ze zprávy, kterou vypracovala státní kancelář, vyplývá, že muži patří do zvláštní rizikové skupiny. Jejich úmrtnost na sebevraždě je 5,5x vyšší než u žen. Sebevražda je nejčastější příčinou úmrtí ve věkové skupině 25 až 74 let a druhou ve věkových skupinách 15 až 24 let a dále 75. Plus. Více než 120 tisíc obyvatel Lotyšska trpí depresí, ale pouze 10 tisíc z nich pravidelně vyhledává pomoc lékaře. Ve stresových situacích lidé často hledají útěchu v alkoholu, ale alkohol je silný depresant, takže se člověk dostává do začarovaného kruhu. Konzumace alkoholu zvyšuje psychoemoční problémy a přispívá také k rozvoji duševních poruch a tím zvyšuje riziko sebevraždy. Průzkumy mezi lotyšskou populací ukázaly, že zneužívání alkoholu, kouření, chronická tělesná onemocnění, nízké sebevědomí a nízký příjem jsou závažnými rizikovými faktory, které přispívají k rozvoji deprese, vysvětluje lotyšská psychiatrička Jelena Vrubleská. Lotyšsko spolu s Litvou a Českou republikou se také zařadilo mezi lídry EU, pokud jde o spotřebu alkoholu, Což svědčí o žalostném psychologickém klimatu, které se v republice vytvořilo. Negativní demografickou bilanci ještě zhoršuje masová emigrace. Hlavním důvodem, proč lidé odcházejí, a co nám říkají průzkumy, je, že chtějí žít, ne přežívat. Je tolik lidí, kteří doslova počítají peníze od jednoho platu k druhému. Víte, že nemůžete jen tak přijít do obchodu a koupit si vše, co potřebujete. Vysvětluje demografka Inta Podle ní si obrovské množství lotišů není jisté budoucností stabilním výdělkem a proto se rozhodují ve prospěch jiných zemí. Neodcházejí však jen z ekonomických, ale také z politických důvodů. Systém apartheidu byl v Lotyšsku zaveden již na počátku 90. let a nyní se velmi vyhrotil, takže místním Rusům nezbývá nic jiného než bezútěšná existence, pokud si chtějí zachovat svůj jazyk a kultury. Proto sami odcházejí a odvádějí své děti. Rostoucí nedostatek obyvatelstva přirozeně vede k útlumu hospodářské činnosti. Jen za první čtyři měsíce letošního roku klesla lotyšská průmyslová výroba o 2,3% ve srovnání se stejným obdobím roku 2023. Laimonis Rangins, na místní poměry velký podnikatel, který vlastní společnost Long Chips, uvedl, že hodlá otevřít novou společnost v kapském městě v Jihoafrické republice. Důvodem je neochota vlády zrušit pravidla pro dovoz gastarbeiterů ze zahraničí a úvěrovou politiku lotyšských bank. Radzinš si stěžuje, že státní agentura pro investice a rozvoj odepřela jeho firmě dotace a vysvětluje, není samoučelné přestat podnikat v Lotyšsku, ale mělo by se rozvíjet v zemích, kde jsou realizace a vhodné podmínky. U nás je více potíží než rozvoje. Lotyšský týdeník Dienas z Business zveřejnil článek, z něhož vyplývá, že země nedokázala využít průmyslovou základnu zděděnou po Sovětském svazu a promrhala ji. V důsledku toho byly promarněny příležitosti přilákat investory k výrobě produktů a služeb schopných exportu, konstatoval smutně týdeník. Jediným spolehlivým zdrojem příjmů pro zemi zůstávají fondy EU. Bez nich by například v roce 2023 činil schodek státního rozpočtu 6,3% HDP a tak EU převedla Lotyšsku 1,134 miliardy eur a schodek klesl na pouhá 2,3% HDP. Dainis Zelmenis, profesor na Stradinské univerzitě v Rize zdůrazňuje – Celou dobu se v Lotyšsku snažíme něco zničit, něco vyhnat a neustále hledáme nejrůznější nástroje a příležitosti, jak něco zničit. Pozornost sousedních zemí je naopak zaměřena zcela opačně, jak budovat, jak přilákat potenciální investory, jak vytvořit nová pracovní místa. Lotyšská vláda však všechny tyto problémy odmítá. Tvrdí, že její hlavní prioritou je zajištění vnější a vnitřní bezpečnosti, tedy militarizace země. Protože ekonomika stagnuje, vidí úřady východisko ve zvyšování daní. Nelze vyloučit, že sazba DPH bude dočasně, v uvozovkách dočasně, zvýšena již v příštím roce o jedno nebo 2 Plánuje se zvýšení daní z přírodních zdrojů, spotřebních daní. Už teď je jasné, že v roce 2026 se kvůli rozmrazení katastrální hodnoty zvýší částka daně z nemovitostí předpovídá lotyšský novinář Abik Elkin. Zvýšení daní samozřejmě není nic příjemného. Ještě více však lotyše znervózňují neustálé řeči úřadu o nutnosti odrazit blížící se ruský útok a přípravy na něj. Máme se tedy divit, že lotyši jsou stále méně ochotní žít ve své zemi a mít tam děti. Pokud zaměníte několik místních jmen za jiná jména, Přičemž zaměníte i název státu, nebudete mít náhodou pocit, že se mluví o České republice. A teď je tu Thierry Meysan v překladu pro zvědavce. Vyvolá Izrael kataklizma? Benjamin Netanyahu, izraelský premiér, který má většinu v Knesetu, ale velkou menšinu mezi svými spoluobčany, vyhrožuje útokem na Libanon. Pokud bude tato operace zahájena, izraelská armáda nebude schopna sama Hizbalách porazit. Aby zachránili hebrejský stát, budou spojené státy nuceny zasáhnout, ale spíše než aby se účastnili přímo strašlivé války, podpoří vojenský převrat v Tel Avivu. Izraelský náčelní generálního štábu generál Herzi Halevi se setkal se svými protějšky ze Saudské Arábie, Egypta, Bahrajnu. Spojených Arabských Emirátů a Jordánska. Na základě dohod s nimi podepsaných je informoval, že Izrael zaútočí na Libanon v sobotu 22. června večer. Zpráva o tomto tajném setkání se rychle rozšířila po internetu. Potvrdili ji různé oficiální zdroje. Dozvěděli jsme se také, že bylo dosaženo dohody mezi Tel Avivem a Riádem. Tato informace vysvětluje, proč se Saudská Arábie spolu se západní aliancí podílela na ochraně Izraele během iránské odvety 14. dubna? Po celé dny pátku 21. a soboty 22. září se v kancelářích po celém světě ozývaly protichůdné informace a prohlášení. Generální tajemník OSN Antonio Guterres prohlásil, že izraelsko-palestinský konflikt nelze nikdy vyřešit svou zbraní. Národy regionu a celého světa nemohou dopustit, aby se Libanon stal novou gazou. Na obou stranách modré linie již přišlo o život mnoho lidí, deseti tisíce lidí byly vysídleny a domy a budovy byly zničeny. Nevybuchlá munice představuje další hrozbu pro obyvatele Izraele a Libanonu, jakož i pro pracovníky OSN a humanitární organizace. Je na čase, aby se strany zapojily praktickým a pragmatickým způsobem do diplomatických a politických kanálů, které jsou jim k dispozici, řekl na tiskové konferenci. Izrael však odmítá jednat a Hezbollah, který odmítá opustit palestince, prohlásil, že nebude jednat o vytyčení izraelsko-libanonské hranice, dokud bude pokračovat masakr v pásmu gazy. Izraelský minister zahraničí Izrael Katz Guterresovi odpověděl, Izrael nemůže dovolit, aby teroristická organizace Hezbalách pokračovala v útocích na jeho území a jeho občany a brzy přijmeme nezbytná rozhodnutí. Svobodný svět musí bezpodmínečně stát na straně Izraele v jeho válce proti osezla vedené Iránem a extremistickým islámem. Naše válka je i vaší válkou a Nasraláhova hrozba Kypru je jen začátkem. Oznámil, že v této věci brzy přijme nezbytná rozhodnutí. Obě strany mezitím vystupňovaly své potičky. Izrael vypálil granáty na Bind Jibel Kaza a Tyr. Zasáhl také oblast mezi Tajbé a Mariun Zbraněmi s bílým fosforem, což v oblasti vyvolalo požár. Ve večerní hodinách zasáhly dva po sobě jdoucí útoky lokalitu Gheim ve stejné oblasti. Izraelské letouny rovněž provedly útok ve čtvrči Kanduli v Meis al-Jabal. Hezbalah se během dne přihlásil k odpovědnosti za nejméně čtyři útoky. Ve čtvrtek zaútočilo na námořní vojenský objekt Ras Nagura, který odpovídá izraelskému objektu Rožhanikra naproti Nagura, pomocí několika sebevražedných dronů v reakci na izraelský úder v Deir Kifa. To je Kazatir. Při němž zahynul bojovník Hezbaláhu. Tvrdil, že zničil část objektu a zranil několik osob. Hnutí rovněž podnikl další útok sebevražedným dronem na izraelskou dělostřeleckou základnu v Zaura, v severním Izraeli a provedlo útoky na izraelské objekty Rousat el Kwarn a Zebdín, které se nacházejí ve sporných farmách Sheba a také Samaka v kopcích Kvarchuba. Spojené státy, které od 29. ledna doporučují svým občanům necestovat do Libanonu z obavy před únosy, mlčely, zatímco iránská mise při OSN na Twitteru Jakékoliv neuvážené rozhodnutí izraelského okupačního režimu, které se chce zachránit, by mohlo uvrhnout region do nové války, jejímž důsledkem by bylo zničení libanonské infrastruktury i území okupovaných v roce 1948. Není pochyb o tom, že tato válka bude mít jednoho velkého poraženého sionistický režim. Libanonské hnutí odporu Hizballách má schopnost bránit sebe i Libanon. A možná nastal okamžik pro sebezničení tohoto nelegitimního režimu. Od izraelsko-libanonské války v roce 2006 se poměr vojenských sil skutečně výrazně změnil. Tehdy měl Hezbalách jen málo zkušeností. Dnes má naopak za sebou 12 let války v Sýrii proti džihadistům vyzbrojenými NATO a chráněným izraelským letectvem. Dnes má údajně 2,5 tisíce příslušníků speciálních jednotek Radvan, 20 tisíc vysoce vycvičených mužů, 30 tisíc záložníků a 50 tisíc méně zkušených bojovníků. Dříve disponovala raketami krátkého doletu, dnes má 120 tisíc střel všeho druhu, včetně 150 tisíc řízených střel, několik tisíc raket Zelzar. To tomu se říká zemětřesení, s doletem přes 120 km a několik stovek řízených střel Fatech 110, v překladu osvobození 110, s doletem 300 km a ještě desítky tisíc raket krátkého doletu, jako jsou v Iránu vyrobené střely Fire 1 a v Číně vyrobené střely Typ 107. V současné době má k dispozici více než 200 tisíc střel krátkého doletu, tento gigantický arzenál by mu měl umožnit nasytit systém Iron Dome a připravit tak Izrael o jeho protileteckou obranu. Pokud se mu ji nepodaří nasytit, Hizballáh již od prosince 23 prokázal, že dokáže zničit prvky Iron Dome, čímž ji vyřadí z provozu. Především však disponuje raketami země vzduch Sight 2 a případně ruskými bateriemi SA-22 Pancír, s nimiž 20. května ukončil 78 let trvající izraelskou vzdušnou nadvládu. Není sice jisté, zdá Hezbalách dokáže sestřelovat letadla ve velkých výškách, ale je jasné, že dokáže ničit vrtulníky a letadla v malých výškách. Kromě toho si hyzbaláh pořídil nejrůznější bezpilotní letouny, včetně letounu Al-Hodhod, to je vlnitá ústřice, který pronikl do Hajfy a natáčel námořní základnu a zbrojní továrnu Rafael. Aniž by ho izraelské radary zaznamenali, a to není všechno, nyní disponuje ruskými protitankovými střelami AT-14 Kornet a iránskými protitankovými střelami Tupan, k také těžkou výzbrojí, jako jsou tanky T-72 ruské výroby, vlastní také rakety země moře, například ruské rakety Jaghond. Není pochyb o tom, že kdyby se Hezbalách postavil Izraeli sám bez zásahu USA, zničil by izraelské obrané síly během několika dní. Nevíme, co by se stalo, kdyby Pentagon přišel svému historickému spojenci na pomoc. Z tohoto pohledu je opozice vůči izraelské okupaci, která sílí zejména mezi mladými americkými voliči výzvou. Aby byl prezident Biden znovu zvolen, musí Izrael opustit. Opuštění však znamená zánik hebrejského státu. Naopak vstup americké armády do války by vyvolal i tu iránskou. Od 14. dubna však víme, že Teherán disponuje hypersonickými raketami pravděpodobně ruského původu, které západ jako celek není schopen zachytit. Jak Rusko a osa odporu dosáhly takového pokroku ve zbrojení a vojenské vědě? Ještě v roce 2012 izraelské spravodajské služby tvrdili, že Hezbalah zvýšil svou bombardovací kapacitu 400 krát. V té době hovořili pouze o množství. Dnes je potřeba si uvědomit i kvalitu. K obratu došlo během války proti Sýrii, obšírně jsme to popsali, ale atlantický tisk naše poznámky očernil. Bylo totiž nezbytné přesvědčit západní veřejné mínění, že Sýrie je slabý stát a že republiku svrhne banda chudigánů. Nesou všechny armády na to v žalostném stavu s výjimkou Francie pro její atomové schopnosti a spojených států nejen pro jejich odstrašující schopnosti, ale také pro jejich konvenční výzbroj před rokem 1991. Za 23 let se na to proměnilo v protijihadistickou koalici, jistě silnou, ale neschopnou vést válku vysoké intenzity. Hizbalách plánoval zničit letištní plochy izraelských vojenských leteckých základen a předvídal přemístění letadel izraelské armády na britské vojenské základny Akrotiri a Dhekelia na Kypru. Hassan Nasrallah proto varoval Nikózi, že pokud dovolí izraelským vojenským letadlům přistávat na svém území, zapojí se do konfliktu a bude muset nést následky. Od zahájení operace Železný meč 8. října 23. Izraelská armáda masakruje lidi, zatímco Hezbollah si dává velký pozor, aby způsobil co nejméně obětí. Zatímco v Gaze bylo zabito 37 tisíc palestinských civilistů, libanonský odboj zabil jen asi 15 tisíc vojáků, Izraelských vojáků, zatímco izraelská armáda zabila více než 300 bojovníků Hizballáhu. Tento kontrastní obrázek na první pohled vyvolává dojem, že Izrael je vždy silnější, zatímco ve skutečnosti ukazuje, že Hizballáh se snaží odvrátit válku, o které předpokládá, že bude strašná. V roce 1944 byl pád třetí říše pod údery Rudé armády brutální. V ruce 24 by to mohlo být pro NATO stejně kruté. Poměr sil se změnil. V krátkodobém ani střednědobém horizontu už to nelze zvrátit. Z tohoto pohledu je zarážející, že se na to chová, jako by bylo stále pánem světa. Tato tvrdohlavost učiní jeho pád ještě bolestivějším. Jedinou alternativou pro Spojené státy a Izrael by bylo podpořit vojenský převrat v Tel Avivu. S tímto záměrem se již sešlo asi tisíc vyšších důstojníků a poddůstojníků pod Heslem. Kdo si myslí, že v Rafáhu probíhají manévry, mílí se. Každý, kdo ví, že tam není a tvrdí, že tam je, lže. Již jsou připraveni. Rozhodnutí Bílého domu není známo, ale 22. června rezignoval nejvyšší úředník ministerstva zahraničí pro tuto oblast Andrew Miller. Náměstek náměstka ministra zahraničí pro Izraelsko-palestinské záležitosti. Ministerstvo zahraničí tvrdí, že to bylo z osobních důvodů, ale všichni vědí, že byl proti strategii medvědího obětí prezidenta bajna. Zavedl sankce proti židovským supremacistům. Vládnoucí na Slovensku mají zase v Bruselu jedno malé bezvýznamné plus. Za to pro občany to bude znamenat významné mínus. Ale o tom si řekněme něco spolu s necenzurovanou pravdou. Na Slovensku schválili nový vyvlastňovací zákon, jehož přijetí požaduje EU. Nebudete nic vlastnit a budete šťastní. To není jen nějaká nesmyslná fráze. Touto větou nám globalisté před lety oznámili, že bude docházet k vyvlastňování majetků. Již opakovaně jsme si zde probírali v Bruselu schválené zákony, díky kterým dojde k vyvlastňování zejména zemědělských podniků v oblastech Natura 2000, jak jsme to v posledních letech mohli vidět v Nizozemsku. Časem by však mělo dojít i k vyvlastňování nemovitostí. K tomu dojde buď cestou zákona, který nařizuje povinné rekonstrukce, které si mnozí nebudou moci dovolit, Dále půjde o nemovitosti v předem určených přírodních oblastech a v neposlední řadě půjde o zákon, o kterém se můžeme mnohem víc dozvědět ve videu. Ve videu, které je přiložené k tomuto komentáři. Jde o zákon o mimořádných opatřeních pro strategické investice a pro výstavbu transevropské dopravní sítě, který byl schválen v EU. Na jeho základě bude možné vyvlastnit i mnoho dalších nemovitostí, tedy nejen ty v oblastech Natura 2000. Na Slovensku jich zákon, který požadovala EU, nově schválili a je tam kolem toho nyní značný humbuk. Výčet nemovitostí, které mohou být na základě daného zákona vyvlastněny, je velmi dlouhý, takže vyvlastnění se může týkat jakéhokoliv vlastníka nemovitosti. Zákon velmi pravděpodobně schválí také Český parlament, neboť jde o požadavek EU, takže jej budou muset implementovat všechny členské země. Vzhledem k tomu, že jsme měli vždy, máme a budeme mít Eurohujerský parlament, je prakticky jisté, že bude zákon přijat i u nás. Níže je velmi detailně vysvětleno, co zákon obsahuje a jak velmi jednoduše může na jeho základě dojít k vyvlastnění. To, že proglobalistická vláda pro zákon hlasovala, mě nijak neudivuje. Hlasování v EU sledují dlouhodobě a nezdá se, že by Slovensko nebylo s politikou EU nijak v souladu. Připomínám, že nedávno schválený zákon, který také vede k vyvlastňování, odmítlo jen několik evropských zemí, nicméně Česká republika i Slovensko hlasovali pro, i když samozřejmě ministři při hlasování museli vědět, že zákon poškodí mnoho občanů, a také přispěje k likvidaci zemědělství. To, že je tedy slovenská vláda proglobalistická, je jasné dávno. V tom se od ostatních zemí nijak neliší. Ke článku je přiloženo asi dvouhodinové video, které je převážně na toto téma. Abychom si nebrali jako zdroj pouze notoricky známé portály, tak se dnes podívejme na christnet.eu. Kde se objevil článek, Arcibiskup Graubner kritizuje nález ústavního soudu ve věci změny pohlaví. Změna pohlaví je podle arcibiskupa Jana Graubnera tak trochu nedomyšlená móda, která má svá rizika. Ve svém prohlášení před novináři ve čtvrtek 20. června také řekl, že lidé jsou svědky globální krize vnímání člověka jako muže a ženy, které odlišuje pohlaví. Změna pohlaví se podle Graudnera v západní společnosti stále častěji představuje jako adekvátní řešení některých osobních problémů, které však podle něj mrzačí zdravá lidská těla v honbě za pokojem. Ústavní soud v květnu zrušil splatností od poloviny roku 2025 současnou právní úpravu, která podmiňovala úřední změnu pohlaví operací. Člověk se uskutečňuje buď jako muž nebo jako žena přičemž tato okolnost je každému dána a není předmětem jeho volby a ani jinak není v jeho dispozici. Řečeno jinými slovy, své pohlaví nemůže nikdo změnit, řekl Gaubner. Podle něj není člověk mužem nebo ženou, protože se proto rozhodne, ale protože jim jednoduše je. Rozhodnout se můžu pouze proto, jakým způsobem své mužství nebo ženství budu používat nebo prožívat. Současně nelze popřít, že jsme svědky globální krize takového chápání člověka. Podle arcibiskupa je nutné poskytnout péči a odbornou pomoc lidem, kteří trpí genderovou dysforií, tedy rozporem mezi biologickým pohlavím a pohlavím, se kterým se identifikují. Zároveň uvedl, že změna pohlaví je podle něj tak trochu nedomyšlená móda. Když mi řekne ředitel školy, že ve třídě tři děvčata neví, jestli jsou děvčata, tak to ukazuje nějaké nezdravé procento. Nepopírám, že ty problémy reálně jsou, ale tady se zdá, jako by vypukla nějaká pandemie, řekl Gaubner. Dodal, že změna, kterou na základě rozhodnutí ústavního soudu připravují politici, podle něj může počet případů změny pohlaví ještě zvýšit. Z hlediska učení katolické církve jsou podle Graudnera problematické všechny přístupy, které poskytují falešnou naději, že lidské pohlaví lze změnit. Česko patří k posledním zemím v Evropě, kde se kvůli úřední změně pohlaví vyžaduje povinná kastrace. Sklízí za to kritiku mezinárodních institucí i domácích organizací zmocněnkyně pro lidská práva Klára Šimáčková Laurenčíková už dřív poukazovala na to, že český postup je v rozporu s lidskoprávními úmluvami i rozhodnutími Evropského soudu pro lidská práva. Nesoulad mezi osobními doklady a vzhledem a identitou pak translidem způsobuje problémy na úřadech, při pracovních pohovorech a v zaměstnání, u lékaře či při cestování do zahraničí že namývá v dokladech mužské údaje a muž ženské. Požadavek chirurgického zákroku a kastrace kvůli statusové změně pohlaví je v rozporu s lidskou důstojností, uvedl na začátku května ústavní soud. Současný stav považoval soud za neudržitelný, upozornil na dlouhodobou nečinnost politiků. Nyní musí projednat a přijmout novou legislativu. Do té doby platí dosavadní podmínky, protože vykonavatelnost dnešního nálezu je odložená. Následující je z Nové republiky. Titulek a komu tím prospějete? Miloš Čermák, prý novinář, ale určitě spolupracovník seznam zpráv, se v článku Ruský kompas Žiliena Assange zabývá nepřekvapivě Žilienem Assangem. A protože Assange zveřejnil část svých zjištění v ruských médiích, má o něm Čermák jasno. Ruský kompas mu stačí k tomu, aby zjistil, co si o Assangeovi a celé jeho kauze potřebuje myslet. A to tento člověk na fakultě sociálních věd UK učil předmět nová média. Nedivme se, pak katastrofální úrovni naší mediální scény. V 70. letech novináři zveřejnili aféru, která vedla k rezignaci prezidenta a za svou práci byli odměněni policerovou cenou. Dnes by jim za to tež hrozilo vězení, i když by záležel na stupni pro Washington Bruselskosti onoho prezidenta za potlesku vyučujících nová média. To, za co jsme se bolševikovi vysmívali, je dnes železným pravidlem. Neskoumat, jaká svinstva a derbáctví provádějí naše západní vlády. Ale komu prý prospěje zveřejnění těchto zločinů? A také pozor na to, kdo je zveřejní. Tak zaprvé bych chtěl všem těm mizerným parodím na novinařinu sdělit, že úplně nejvíc zveřejnění zločinů vlád prospěje obyvatelům zemí, kterým vládnou. A aby ti to věděli, co za své peníze dostávají. A aby je mohli vyměnit za lepší, to je přímo úkolem každého skutečného novináře. Zveřejnění pravdy, bez ohledu na jeho přesvědčení, a musí to být beztrestné. Pokud je za to někdo trestán, je to s naší demokracií moc zlé. Proti tomu by se měli všichni novináři postavit. Kdo se nepostavil a co hůř přiklonil se na stranu umlčovačů, pravdy není novinář, je bezectnou štětkou a tím nemyslím malířskou pomůcku. Za druhé, pokud je někde zveřejněn zločin, je z pohledu spravedlnosti úplně jedno, kde byl zveřejněn. A i kdyby pravdu o spáchaném zločinu zveřejnil ten nejhorší vrah na světě, nijak to závažnost toho zločinu neumenčuje. Je to pořád stejně závažný zločin. A kdyby dnes nebyl mediální prostor plný bezecný štětek, nemusel by Assange zveřejnit zločiny americké vlády v Rusku. To asi Čermáka ani nenapadlo. V současnosti je pro dnešní demokracii obrovským nebezpečím systém, který se podařilo politikům vytvořit. Oprávněná a nezbytně nutná kritika je vydávána za kolaboraci, za pomoc našim nepřátelům. Politici si tím vytvořili perfektní krytí pro své zlodějiny a svou neschopnost. Hlavně díky pomocí bezecných štětek, které se naprosto spronevěřili svému původnímu povolání. Zhaslo se a nikdo na nic nevidí. Žádné pátrání, žádné nepříjemné otázky. Zelená guma jako inkvizitor rozhodující o tom, co se může a co ne. Sakra, kde je milion chvílek pro demokracii? Pokud drží hubu teď, ať už jí drží na věky. A s ním všichni, kdo nesmlčí k tomu, co se děje a šlapou v šiku za inkvizitorem. To jsou asi ta nová média. Pro mě jen štětky bezecti, snad jen v blízkavějším kavátě. Ale pod ním pořád jen ubohé štětky. Jako předposlední dnešní příspěvek si dejme 14 důvodů pro rezignaci podle štěpána Chába. 14 důvodů pro rezignaci. Ministr vnitra Vítra Kušan, jím jmenovaný šéf policie Martin Vondrášek a šéf pražské policie Petr Matějček. Všichni tři doslova kryli selhání policie při střelbě na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Věděli, kdy a jak policie selhala, přesto tvrdili, že policie neselhala. 14 obětí mohlo být naživu. Váh David Kozák mohl být zadržený, nikdo nemusel zemřít. Všichni tři, kteří selhání policie Kryly, Rakušan, Vondrášek i Matějček, jako zlé ropuchy sedí na svých místech, ač takové selhání by v normální společnosti vedlo k okamžité rezignaci a odchodu s ostudou z veřejného prostoru. Neděje se tak. Naopak. O matce jedné z obětí, která silně protestuje, klade otázky a chce odpovědi, se začínají trousit uštěpačné poznámky typu no jo, ta hysterická matka. Policie dvě hodiny před střelbou věděla, že kozák je ozbrojený, nevypočitatelný, nebezpečný a odhodlaný. Zabil svého otce, vyrazil do Prahy, do budovy, kde došlo ke střelbě, policie vyslala jen dvě hlídky, které se velmi liknavě zeptali vrátné a pedagoga na chodbě, zda budoucího vraha viděli. Hlídky se podívali jen do přízemí a prvního patra. V tu chvíli se vrah ve čtvrtém patře připravoval na vraždění. Zároveň se policisté z hlídky nezháněli po kamerovém záznamu, který jim na fakultě mohli přehrát. Poté byly hlídky odvolané do druhé budovy univerzity. Vrah měl volné pole působnosti. Mnohočetné selhání policie bylo završené, nad 14 lidmi byl vyslovený ortel smrti. Protože policie v tu chvíli jednala nedbale. Ale v tuto chvíli se dá říct, že po bitvě je každý generálem. Policie řešila naprosto bezprecedentní věc. Učila se vlastně za pochodu, jenže přišly dny a týdny a měsíce po střelbě. Po střelbě, zrovna když minister práce a sociálních věcí Jurečka tančil svůj valčík na vánoční večírku, už minister vnitra tapetoval média vyjádřením, že práce policie byla perfektní a všechna čest a klobouček a potlesk na otevřené scéně, na které ovšem leželo 14 zavražděných, jejíž smrti šlo zabránit, kdyby policie pracovala tak, jak měla. Po více než půl roce, kdy pravda, konečně a troufám se domnívat, že rozhodně necelá, začala vycházet na světlo boží a selhání se stalo veřejně dokázané i přiznané, tři odpovědní za stav zásahu i policie stále dlí svými zadky na křeslech. Ač v normální zemi by podobné kardinální selhání lemovala jedna rezignace za druhou. Ale minister Akuša netuší, kde udělal chybu. Proč by měl odstupovat? 14 důvodů mu nestačí. Tak by mu mělo stačit, že půl roku lhal s policií a snažil se průšvih takových rozměrů zažehlit spolu s policejním prezidentem Vondráškem. Kdyby Rakušan po objevení prvních nejasností sám začal do policie šťourat a ptát se a nutit policii do pravdy a jako první volal po vyvození následků po selhání, byl by z obliga. Ale to neudělal. A právě to je důvod pro jeho rezignaci. Snažil se o vymlčení. Jenže tady je jiný problém. Víte, Rakušan, stejně jako celá vláda Petra Fialy, není normální vláda sama sebe přesvědčila o vlastní osudovosti jedinému valu demokratičnosti proti extremismu a populismu a jako taková se vmanévrovala do pocity jakési nedotknutelnosti. U všech dosavadních katastrof vlády nebyly vyvozované žádné následky. Za hnutím stan, kterému Rakušan šéfuje, jde neuvěřitelné korupční prostředí, které navíc lemují čtyři mrtví podnikatelé. Za kampeličkou, kde premiér Fiala zúročoval své peníze, jde jeden mrtvý, jehož smrt doprovází podezření, že se nejednalo o sebevraždu, ale o vynucenou sebevraždu s asistencí. Nemluvě pak o katastrofálním vládnutí, které Českou republiku dovádí na chvost evropských ekonomik. Nikde žádná sebereflexe. Oni jsou vyvolení, tedy nedotknutelní. Pracují pouze s konceptem politiky jako boje dobra proti zlu a tam je velmi tenká hranice proto, aby se ten dobrý stal tím zlým. Mám pocit, že fialová vláda už tu hranici překročila. Definici dobra a zla v politice ukazuje i další policejní akce. K dalšímu selhání policie totiž můžeme směle přičíst i to, že schvalování atentátu na slovenského premiéra Roberta Fica spadá podle policie pod svobodu slova, ač na schvalování terorismu máme paragraf. Kdyby podobný atentát proběhl na ex-prezidentku Zuzanu Čaputovou, jsem si jistý, že retorické schvalování takového činu by se paragrafem řídilo. Takže slova jako to prase bylo potřeba zastřelit jsou podle policie prvem svobody, jak píšou novinky. Nejsem si tím tolik jistý. Takový Tomáš Čermák, kterého česká spravedlnost odsoudila na pět a půl roku do chládku, jenž vyzýval k odporu k fialově vládě. Ku příkladu slovy, je zapotřebí udělat pořádný uragán, vyvést ty dobytky ven a nakopat jim ty vyžerný prdele. Je na čase nastolit radikální odboj, Nesmíme se z nich posrat, hlásal Čermák, jak informovali novinky. Jak se s tím popasovat? To prase bylo potřeba zastřelit svoboda slova. Potřeba se vzepřít proti vládě, přičem se ze strany Čermáka jednalo o tradiční retorické cvičení na téma vláda v České republice pět a půl roku vězení. I v tomto ohledu česká policie a sní justice propadá a stává se tak loutkou v rukou politiky, Není nestraná, ale vysazená vůči určité části společnosti, to je velmi nebezpečné. Přičemž nejde o ojedinělé selhání policie, ale o systémové selhání. Jak lhaní ohledně střelby na Filozofické fakultě univerzity Karlovy, tak i trestání, netrestání u komentářů schvalujících terorismus. A systémové selhání se odměňuje rezignací na nejvyšších místech tohle nejde jen tak vymlčet. A na závěr dnešního monitoru je tu institut Václava Klauze a v něm pondělní glosa Jiřího Vajgla. Nedostatečná na vysvědčení českého školství. Tak nám zase skončil jeden školní rok a je třeba konstatovat, že degradace vzdělávání u nás pouze pokročila o kus dále a že se zdá, že bude jenom hůř. To, že by ze škol jakéhokoliv stupně u nás vycházeli žáci vzdělanější a lépe připravení na život než v minulosti, si snad nemyslí nikdo, nejméně pak zaměstnavatelé, kteří se s tímto výsledkem našeho vzdělávacího procesu musí v praxi potom potýkat. Oblíbeným vysvětlením tohoto nelichotivého stavu bývá, že u nás stále převažuje rakousko-uherské biflování, zatímco moderní doba si žádá kompetence a vyznat se v souvislostech. Nevím, jaká přebytečná fakta žáci biflují, když jejich všeobecné znalosti jsou až na vzácné výjimky katastrofální a stále se horší. Ale ministerstvo školství chystá radikální redukci učiva a znalostí, které mají žáci a studenti ve školách získávat ve prospěch o něch magických kompetencí. Co to vlastně má být, není zcela jasné, zdá se však, že kompetence zjevně chybějí početnému osazenstvu rezortních pedagogických výzkumáků, které po generace zásobují školský systém permanentními reformami směřujícími neomylně vždy k horšímu. Naše země historicky vždy vynikala dobrou kvalifikací svého obyvatelstva, kterou získávalo ve vzdělávacím systému založeném za monarchie. Platilo to za Rakouska, za První republiky i za komunismu, jehož ideologické glajšanitování české školství přežilo a navzdory němu bylo schopno poskytovat svým absolventům dobré a konkurenceschopné vzdělání svědčí o tom, jak úspěchy početných českých emigrantů ve světě, tak zájem zahraničních investorů o naši zemi oceňujících levnou a kvalifikovanou pracovní sílu u nás. Bohužel vývoj po roce 1989 se z této tradice vymknul. V reakci na komunistickou totalitu byl opuštěn její koncept jednotné základní školy, který zajišťoval vzdělávání všech žáků podle jednotných oslov a učebních programů. Tento systém byl shledán neslučitelným s fungováním svobodné společnosti a do školství vstoupila pluralita, která se však bohužel stala synonymem chaosu, jež trvá dodnes a stále se prohlubuje. Bylo opuštěno jednotné řízení vzdělávací soustavy, základní školství bylo předáno obcím, středoškolské krajům a vysokoškolské vzdělání si ponechal stát. Ministerstvo základní školy řídí pouze nepřímo prostřednictvím metodik a neziskových většinou progresivistických organizací, jimž předalo v uvozovkách kompetence v oblasti obsahu výuky. Představa, že pluralita vzdělávacích programů a pestrá nabídka školských institucí přinesou zvýšení kvality výuky, se nový komenští potlačování komunismem Pozvednou úroveň vzdělávání a výchovy na novou vysokou úroveň se v žádném případě nenaplnil. Rozbití jednotného systému přineslo sebou dramatické rozdíly v kvalitě vzdělávacího procesu a neporovnatelnost jeho výsledků. To je zásadním problémem pro přijímací řízení na vyšší stupně vzdělávání i pro žáky a studenty samotné. V případě změny školy narážejí na dramatickou rozdílnost jak kvality, tak obsahu výuky. Výsledkem jsou bizarní kolotoče kolem státních maturit a nesmyslně vyhazované miliardy, které se točí kolem podivné organizace CERMAT, panoptikální hysterie kolem přijímaček a tak dále. Úpadek českého školství prohloubila bláznivá představa, že maturitu musejí mít pokud možno všichni a vysokoškolské vzdělání většina. V honbě za počty úspěšných absolventů dramaticky klesla jejich kvalita. Další ránu našemu školství zasadil šílený ideologický, progresivistický koncept inkluze, který zrušil speciální vzdělávání pro handicapované děti a s miliardovými náklady je zařadil do standardního systému. Výsledkem je frustrace handicapovaných v kolektivu ostatních a snížení celkové úrovně a tempa výuky při zaměstnání tisíců dříve neexistujících pedagogických asistentů. Maturitní vysvědčení se rozdávají v oborech, kde postačoval dříve výuční list. Obří inflací trpí vysoké školství zcela opouzdřené v hypertrofovaných akademických uvozovkách svobodách a neschopné jakékoliv racionalizace. Desítky soukromých vysokých škol v nepotřebných oborech, konkurující početným zbytnělým státním univerzitám, s nimiž soupeří ve snadnosti získání diplomu. Pro špatně placené vysokoškolské učitele je výuka studentů jenom nepříjemnou překážkou ve snaze o získání grantů a provozování často velmi pofidelních v uvozovkách výzkumu. Studenti soustavně nestudují, většinou při studiu pracují, nečtou žádnou doporučenou literaturu, ba dokonce ani skripta. Zkouší se pouze písemně, pokud možno zjišťovacími otázkami, aby byl zkoušející co nejméně obtěžován a vyhodnocení za něho mohl udělat počítač. Živého zkoušejícího potkají studenti masových škol většinou až u státnic. Neumějí se ústně ani písemně vyjadřovat, psaním SMS zpráv se to naučit nedá. Umělá inteligence dnes zbaví povinnosti předkládat bakalářské a diplomové práce, takže lze čekat pouze další snížení nároků. Vláda, jejíž většinu tvoří brněnští učitelé a jejíž premiér je sám původním vzděláním učitel češtiny a dějepisu a později minister školství, této dlouhodobé degradaci nejen přihlíží, ale naopak ji sama iniciativně prohlubuje. Je její neodpustitelnou vinou, že zcela otevřela náš vzdělávací systém. Progresivistickým neziskovkám a zaplevelení výuky jejich genderovou a zelenou ideologií. Symbolem současného stavu českého školství je tragická postava současného ministra školství, brněnského muzikologa Beka. Za stav svého rezortu si zaslouží na dnešním pomyslném vysvětlení velkou nedostatečnou. Dopracovali jsme se na samý závěr dnešního monitoru. Tak ještě než se rozloučím, tak tu mám pár slov. Když mi na konci monitoru zbude něco málo času, tak zařadím nějaký citát. Dnes vám místo citátu pustím písničku na téma, které tu již bylo a zase bude. Autorem je Jakub Jáka Moravčík. A to je pro dnešek už úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí. A na setkání v pondělí, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.